dobrý den, dámy a pánové, ve studiu Prove. Dnes jde o naše zdraví. A jak můžeme zůstat zdraví, vitální a svěží, to nám ukáže Veverník. Zdravím tě. Ahoj, Horste. Ahoj. Mám proto něco opravdu speciálního, senzaci. Díky jsme opravdu schopni odšťavňovat všechny věci, které jsme si například přinesli, bez elektřiny a bez baterie a spolu s shakerem na koktejl, který lze s odšťavňovačem spojit. Velmi krátce. Za několik málo vteřin máme přírodně čistou, čerstvě vylisovanou jablečnou šťávu. A to je jablečná šťáva. Ochutnej ji, prosím. A je jen na vás, abyste přišli na to. To si vychutnáváme opravdu čistou přírodu. Když si chci udělat čerstvou šťávu, nepotřebuji. Přesně tak, protože nic nemá takovou cenu jako čerstvost. Horste, geniální na tom celém je, tady nahoře máš, abys ho mohl lépe uchopit. No, teď už nejsme nuceni vynakládat sílu, jde to samo od sebe. V mžiku hotové. Přesně tak. Ano. Teď držíš oktev v ruce, no, že? Teď s ním otáčíš, jako kdyby byl ve svěráku. Máš díru, teď musíš tlačit a současně ještě otáčet, jinak to prostě to nejde. Je, je to zdravé, ale biceps a triceps a paže se namáhají a prsty koupeš ve šťávě. Celý si postříkaný a vlastně už na ni nemáš ani chuť. To je pravda. Co jsi tedy udělal? Koupil elektrický. Ano, podívej se, prohlédni si ho, nádherný výrobek, ano, 1012–1500 korun přijde na to, opět držíme v ruce, opět na něj tlačíme. Nejlepší to ale je, když se dámy vrátí. Uchopíš ho, bing, bing, bing a jsou pryč. 2000 korun rovněž a stále nemáš žádnou šťávu asi na suchu. Tak to prostě nejde, musíš tlačit, zkus to, je to opravdový zážitek. Teď se podívej na mě, zkusme to prosím s elektrickým přístrojem. Podívej se, tomuto koktejlu se říká malý chlípný čert. Ty jsi opravdu ďábelský. Jen pro tebe, ochutnej, pověz mi, co si o tom myslíš, budeš příjemně překvapený. Držíš. Vytočte nyní Horsta, nebo si pohodlně objednejte online. Profesionální s veškerým příslušenstvím a zdarma velký shaker. Plus tento podrobný návod k použití se všemi typy pro dosažení ideálního využití šťávy. Ale zadržte, vyvoláte-li nyní a ihned si objednáte, dáme vám jako poděkování spolu s tímto super rychlým spirálovým a k tomu ještě tablet s příchutí manga. Udělejte tedy něco pro sebe. Objednejte si nyní revoluční nerezový díky. A jsem si jistý, bude to bavit vás a vaše děti ještě víc. Kampa. To je taky příjemné, jasně. Ne? Vezmeme si grapefruit a mnoho lidí se ptá, nepotřebuji sílu, nemusím být malým Arnoldem, ano, Schwarzeneggerem? Ne, nemusíš, z tohoto důvodu. Je to právě tak koncipováno, že se do toho zašroubuješ. To je fantazie, podívej se. V mžiku hotové. To samozřejmě nedělejte co doma, jinak si budete muset vzít na odšťavňování gumáky. Jak jsi to dělal?